Čau, zdraví tě svět elektrikáře. Dneska si ukážeme, jak krásně topí infrafolie v podlaze. Na termokameře můžeme vidět, že to krásně topí okolo 32 stupňů, ale což nikdy topit nebudete, budete topit na 20, 22 maximálně, protože tohle na tom se nedá pak udržet ani noha. Tak. A tenhle pokoj měl 10 metrů čtverečních, což mi firma vypočítala na nějakých 800 W za hodinu. Při plném výkonu samozřejmě, což nikdy nebude. Což to asi bude zhruba 300-400 W za hodinu. Takže úplně na energii super. Fakt doporučuji všem. A ne, nedělám nikomu reklamu, jen si myslím, že tahle věc do podkroví, nebo tam, kde nejde snížit podlaha, je to super.